Serus. Zdravím vás. Tak právě tady s Vítou chystáme... Počkej, tady mám rozhovor. Chystáme klip Mayday, který se bude točit tady v tomhle nádherném klubu. Yes. Takže vítejte u Behind the Scenes, bude to sranda, bude to party, bude to všechno. Jenom ne normálně. Okay. Zdravím svoji crew, tak právě teď jdeme vyzvednout vlajky jako merch a nějaký různý další věcičky, podpisovky a tak, aby měli fanoušci nějaký suvenýry z našich koncertů. Takže jdeme na to. Mám objednávku. Takže tohle jsou vlajky. Mm-hmm. To uvítám, jo? Takže to jsou tady se budeme podepisovat. Tak upřímně jsem trošku nasraný. Barvička nevyšla úplně, jak jsem si představoval, ale... Shit happens. Dějou se horší věci. Děláme tady show. Jak to jsou asi dvě jakoby základní věci. Pak když se to vypíne, a tím hodím to potom vypnem prostě. Jsi tady právě na Moravu, víš? A z McDonald's. Hi. So the big van appears to be stuck in this awkward situation. What will Marek do? Co? Huh? How is the pizza? We still have some pizza. Too big to eat it. But it was delicious.